Její konečný cíl. Je to jeden z krásných, překrásných veršů Bhagavad Gita. A ten příklad, který tady dám, tak je velice názorný. In very small ponds of water you can perform different activities. Protože v malých nádržích vody můžete provádět různé činnosti. For different purposes. Pro různé účely. In one pond of water you can wash the dishes. Například v jedné nádobě si můžete umýt nádobí. Another one you wash the hair. A v další nádobě si můžete umýt vlasy. If you have any. Jestli nějaké máte. In another one you take bath. Ano, v další nádobě si můžete vykoupat. And so on and so forth. A tak dál, a tak dál. Different purposes, different ponds. Takže pro různé účely máme různé nádoby. So these different ponds here are described as. Že tyto různé nádoby jsou zde popsány jako. Udapány. Udapány. Udapány means like a well of water, pond. Což je jako ve studni s vodou. But then Lord Krishna states, sampluta udake. A potom pán Krishna tady říká taky sampluta udake. Sampluta udake, that means a big reservoir of water. To znamená velká vodní nádrž. So that big, big, like a huge lake, big lake. Jako velké jezero. You can do all these different activities. V něm můžete dělat spoustu různých činností. Especially rivers. Zvláště v řekách. Because of the flowing water. Protože ta voda teče. Any activity you perform before it will be washed away. Tak jakoukoliv činnost tam provedete, tak ta voda to spláchne. And the next activity again will be washed away. A potom další činnost provedete a zase ta voda to spláchne. So that's the idea. Takže o to jde. The different types of activities you usually perform at different ponds of water. Now, a big reservoir of water, you can do everything. Takže v různých nádobách s vodou můžete provádět různé činnosti a v té velké vodní nádrži můžete dělat všechny činnosti. Like in the second canto of Srimad Bhagavatam. Tak jako ve druhém zpěvu Srimad Bhagavatamu. There it is described that for different purposes, people they can worship different demigods. Tam je popsáno, že lidé pro různé účely, tak uctívají různé polobohy. If you want to have a nice property, nice children, jestli chcete mít hezké potomky, děti, then you have to worship the progenitor. Tak musíte uctívat ty předky. What was his name? Jak se jmenuje? Very expert. He was Daksha. Daksha. Like Daksha and jako vykonával ty oběti Daksha a ostatní. Very expert in creating progeny. Oni byli velkými experty ve splození potomků. And for strong health, one is supposed to worship the sun god. A proto, abyste měli pevné zdraví, tak je potřeba uctívat poloboha slunce. So like this, different purposes, different demigods are supposed to be worshipped. Takže ano, pro různé účely je potřeba uctívat různé polobohy. But then you find the verse. A potom nacházíme verš. Akama, savakama, moksha kama, udaradi. Just by worshiping Krishna. Že jenom tím, že budeme uctívat Krishnu. Whether one has so many different material desires. Ať už člověk má spoustu různých materiálních tužeb. Or no desires. Nebo nemá žádné touhy. Or desiring liberation. Nebo touží po vysvobození. It doesn't matter. One simply has to surrender to Krishna. Na tom nezáleží. Člověk se musí jednoduše odevzdat Krišnovi. A tím se naplní všechny tyhle účely. Takže to, o to jde taky v tomto verši v Bhagavad Gita. Takže podívejme se, co Srila Prabhupada vysvětluje ve významu. The rituals and sacrifices mentioned in the Karma Kanda division of the Vedic literature are meant to encourage gradual development and self-realization. Účelem obřadů a obětí popsaných v karmakánské části védské literatury je povzbuzení k postupnému pokroku v seberealizaci. the word gradual is important. Tady je důležité to slovo postupný.
So you see many people they take to spiritual life or even Krishna consciousness in a very abrupt way, very quick way. Spousta lidí přijímá duchovní život a zvláště vědomí Krišny velice takovým rychlým způsobem. That is also okay. To je taky v pořádku. Because as Krishna explains elsewhere in the Bhagavad Gita. Protože jak pán Krishna vysvětluje na jiném místě Bhagavad Gita. Even if one only makes a little progress in Krishna consciousness and then stops the whole process, there's no loss. Že i když někdo udělá malý pokrok na této cestě vědomí Krišny a potom s tím přestane, tak není žádná ztráta. Not like in material life. To není jak v materiálním životě. If you study something, když něco studuješ, and you give up your studies, pak zanecháš těch studií, you lose. Tak si tím ztratil. You cannot make your exams, you don't get you're not being accredited, you don't get support from the government, no scholarship, nothing. Prostě nepodaří se ti složit ty zkoušky, nedostaneš kredit, nedostaneš podporu od vlády, nic. So if you have a job, když máš práci, then you get fired. Jsi zapálený. Vyhozený. Vyhodí. What did he say? You burn. You get fired. They kick you out. Někdo tě vyhodí z té práce. You cannot say, well, I didn't lose anything. Tak nemůžeš říct, tak jsem tím nic neztratil. You lost the job, you don't get any money, you lost. Ne, nedostaneš žádné peníze, ztratil si práci, jsi ztracen. But Krishna consciousness is so nice. Ale vědomí Krishna je tak pěkné. Even if you are kicked out. Že dokonce i když seš toho vykopnut. Still you are not a loser. Tak nejseš ten, kdo ztrácí. Because wherever you stopped, maybe in your next life or even in the same life, you will continue. Protože tam, kde jsi přestal, ať už v tomto životě nebo příštím, tak budeš pokračovat. The previous progress, advancement, it is not lost. Ten předchozí pokrok, který jsi dosáhnul, tak není ztracen. It goes to one's eternal credit. Připočítává se to k našemu věčnému kreditu. That's the beauty of Krishna consciousness. A to je ta krása vědomí Krišny. And the purpose of self-realization is clearly stated in 15th chapter of Bhagavad Gita, 15:15. A z 15. kapitoly Bhagavad Gita 15:15 je zřejmé, že cílem studia Véd je znát pána Krišnu. The purpose of studying the Vedas is to know Lord Krishna. The primary cause of everything. Cílem studia Véd je znát pána Krišnu, původní příčinu všeho. So self-realization means understanding Krishna and one's eternal relationship with him. Seberealizace tedy znamená poznat Krišnu a věčný vztah, který s ním máme. So again, Srila Prabhupada, you know, he comes to the point of explaining. Takže tady opět vidíte, že Prabhupada přichází k tomu bodu, že vysvětluje. The factual purpose of all these different activities people perform. Že skutečný účel všech těch různých činností, které lidé vykonávají, is to ultimately realize and know the cause of everything. Je nakonec poznat a zrealizovat tu příčinu všeho. Krishna. And of course one's relationship with Krishna. A ovšem také ten vztah s Krishnou. Otherwise what's the point? Jinak o co jde? Knowing Krishna means to know, to begin to revive one's eternal relationship with Krishna. Znát Krishnu znamená být schopen obnovit taky ten původní vztah s Krishnou. The relationship of the living entities with Krishna is also mentioned in the 15th chapter of Bhagavad Gita, 15:7. O vztahu mezi živými bytostmi a Krishnou je rovněž zmínka v 15. kapitole Bhagavad Gita, 15:7. The living entities are parts and parcels of Krishna, therefore revival of Krishna consciousness by the individual living entity is the highest perfectional stage of Vedic knowledge. Živé bytosti jsou nedílné části Krišny. Obnovením vědomí Krišny se proto individuální živá bytost dostává na nejdokonalejší úroveň védského poznání. To je doloženo ve Srimad Bhagavatamu. A Srila Prabhupada cituje ten verš. O my lord, the person who is chanting your holy name, although born of a low family like that of a chandala dog eater, is situated on the highest platform of civilization. O můj pane, ten, kdo zpívá tvé svaté jméno, je na nejvyšší úrovni seberealizace,
I když pochází z nízkou postavené rodiny, například rodiny Čandálů, pojídačů psů. Sometimes I'm visiting Korea. Někdy jsem navštívil Koreu. There are not many dogs on the street. A na ulicích tam neběhá moc psů. Because there are a lot of chandalas. Protože je tam hodně čandálů. Where did we stop now? Yeah. Such a person must have performed all kinds of penances and sacrifices according to Vedic rituals and studied the Vedas, the Vedic literatures many, many times after taking his bath in all the holy places of pilgrimage. Nepochybně musel podstoupit nejrůznější askezy a vykonat oběti podle védských předpisů a mnohokrát prostudovat Védy poté, co se koupal na všech posvátných poutních místech. Taková osoba je nejlepším z Áriů. Všichni tedy musí být natolik inteligentní, aby poznali cíl Véd. Without being attached to the rituals only. A neulpívali na samotných obřadech. And must not desire to be elevated to the heavenly kingdoms for better quality of sense gratification. A nesmí toužit po dosažení nebeských planet za účelem lepšího smyslového požitku. So that's also a very important point. Že tady tohle je taky velice důležité. Does not encourage anyone to just follow some rituals without understanding the purpose behind it. Srila Prabhupada říká a nepozbuzuje nikoho k tomu, aby následoval jenom rituály bez toho, aniž by znal jejich účel. That is unfortunately the tendency. A bohužel ono se to děje. To get entangled in so many rules and regulations. Že člověk se zaplete v tolika různých pravidlech a obřadech. In following so many rituals. A následuje spoustu rituálů. But not really understanding the purpose behind it. Ale ve skutečnosti nechápe, co je za tím. Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur, he once told a amusing story. Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur jednou vyprávěl takový zábavný příběh. Which illustrates the point of not really understanding the purpose behind some instruction. Který ilustruje vlastně to následování bez toho, aniž by někdo znal ten skutečný význam. There was a guru and his disciple. Tak byl jednou jeden guru a jeho žák. And that disciple, you know, he typically he was very attached to rituals, following some rituals. A ten žák typicky on byl velice připoutaný k provádění různých rituálů. But his intelligence was not very practical. Ale jeho inteligence nebyla moc praktická. So then once the guru instructed disciple. Tak jednou ten guru dal pokyn žákovi. That after my lunch you bring haritaki. Tak po obědě mi přines haritaki. Haritaki, a very special fruit in India. Haritaki, to velice speciální ovoce v Indii. Now if you you have to take off the skin of this fruit. No a musíš to ale nejdříve oloupat. And the skin, it helps the digestion very much. A ta slupka, ta velice napomáhá trávení. It also purifies the blood. A taky čistí krev. It's very beneficial. Velice prospěšné. And also you, when after eating this haritaki fruit, then your breath, it has a very pleasant smell. A taky poté, když sníš tento plod haritaki, tak tvůj dech bude velice vonět. Sometimes after eating, you know, the breath is not so. Protože někdy po jídle náš dech není moc svěží. We also do this after taking the feast today. Děláváme to taky, že dneska například po hostině budeme něco takového nabízet. You serve something to freshen the breath. Sloužíte něco nějakou věc, která pomáhá k osvěžení toho dechu? No. Ne? That should be done. To by se mělo dělat. You can serve this what is it called? Fennel. Například se dají použít feniková semínka. Fennel seeds, you chew a little bit on the fennel seeds. Trošku požvíkat feniková semínka. Then your breath is very fresh. A pak váš vzdech bude velice svěží. Takže k tomu účelu je právě určeno to haritaki. Now again, disciple, you know, he just received that instruction. Takže opět, ten žák dostal tenhle pokyn.
but we had no common understanding. On neměl zdravý rozum. No intelligence. Neměl žádnou inteligenci. He thought, well, fruit, I have to bring a fruit, we have to throw away the skin. Tak si říkal, mám donést prostě ovoce, tak je potřeba tu slupku pak vyhodit. But the skin is to be taken. Ale ta slupka by se měla právě přijmout. The skin has to be eaten, and inside there's a big stone that you throw away. No, takže naopak vlastně, že ta slupka je prospěšná a ten plod, to je jako kámen, to se má vyhodit. So he thought, well, skin useless. Tak on ale přemýšlel, slupka, ta je na nic. Threw it away. Tak ji vyhodil. And he brought that, you know, stone. No a přinesl ten kámen. So Guru Shastra, what is this? Tak guru ho potkáral, říkal, co to má znamenat? Don't you have any intelligence? Nemáš rozum? You cannot throw away the skin. Nemůžeš vyhodit tu slupku. The skin of the Haritaki, that's the whole... That's the actual fruit. Ta slupka haritaki, to je to skutečné ovoce. Oh, okay, guru, I understand. I will never make this mistake again. Oh, dobře, guru, uvědomil jsem si svoji chybu, už to nikdy neudělám. Then he received next instruction. Tak poté dostal další pokyn. Let me remember now, what was that? Tak musím vzpomenout, co to bylo. Now you should throw away. No, I forgot. What do you serve after eating? I forgot, there's another fruit. And there the skin you have to throw away. Oh, another fruit, cardamom. Yes, because mm-hmm. after eating it also freshens the breath, cardamom. Mm-hmm. Takže poté taky, co se dá jíst po jídle, je kardamom. You know cardamom. Znáte. So the seeds are inside. Takže ty semínka jsou uvnitř. And the skin, the thick skin, that's useful to throw away. No a ta hrubá slupka, ta se má vyhodit. So now he instructed the disciple again, you bring some cardamom. Takže dal pokyn tomu žákovi, dones nějaký kardamom. And again he didn't understand. A opět on to nepochopil. So guru instructed me, I should not throw away the skin. Guru mi dal pokyn, abych nevyhazoval slupku. So he kept the thick skin of the cardamom and he threw away the seeds. Takže nechal si tu slupku a vyhodil to semínko kardamonové. Then he brought it. A přinesl to. And again guru was very angry. A opět guru byl opět velice rozněván. So that, you know, illustrates the point. Takže to nám ilustruje ten bod. Yeah, there are so many instructions one receives. Že člověk dostává spoustu pokynů. From guru. Od gurua. From senior devotees, od starších oddaných, from the Vedic literatures, z vědské literatury, so many instructions are there. Tolik různých pokynů je tam. And there are so many activities or rituals to perform. A taky spousta různých činností a rituálů, které se mají provádět. But it is always important to understand the actual purpose behind it. Ale vždy je potřeba skutečně chápat ten význam těch činností. Just like the other day we had a discussion. Tak jako nedávno jsme měli diskuzi. About this ritual of, you know, in front of the Rathayatra card. O rituálu, který se provádí před Rathayatrovým vozem. Everybody is doing it. Dneska to všichni dělají. The coconut and then they smash it to the ground. Když se obětují ty kokosy hořící a pak se, se hodí o zem s nima. And everybody is in joyful mood. A všichni jsou velice v radostné náladě, haribol, a je to roztříštěno. So the one devotee, he raised the question that where does it actually come from? A jeden oddaný vznesl otázku, odkud to vlastně pochází tohle? We have never seen Srila Prabhupada doing it. Jsme nikdy neviděli, že by to Srila Prabhupada dělal. Or, you know, in the early days nobody did such a thing. Nebo v těch raných letech to nikdo nedělal. And then someone mentioned, I think it comes from South India. A pak někdo řekl, myslím, že to pochází z jižní Indie. So now the search is going on now. Takže ten výzkum a pátrá se teď po tom, odkud to má vlastně původ. Where does it actually come from? Odkud to vlastně pochází to. But everybody's doing it. Ale všichni to dělají. And nobody knows why. A nikdo neví proč. This is one example. Tak to je jeden příklad. There's another story, funny story. A pak ještě další takový legrační příběh. What is it? It's a Sunanda Vidyadhara story. Sunanda Vidyadhara. That's the name of a donkey. To je jméno osla. And there was the king's washerman. A byl králův pradlák. So the king's washerman, he had a donkey.
že králův predlák měl osla. The donkey, they carry all the heavy load of the laundry. A ten osel nosíval ty velké balíky toho prádla. And he liked his donkey so much. No a ten predlák ho měl tak poblíbě. He rendered such nice service all the time. Neustále mu tak hezky sloužil. And then he gave him his name. Tak mu dal jméno. Sunanda Vidyadhara. Sunanda Vidyadhara. The su means very much. Su znamená velice. Nanda means bliss. Nanda, blaženost. Now this, so he named his donkey, he's so blissful. Takže on pojmenoval toho osla jako velice blažený. Vidya means knowledge. Vidya znamená poznání. Dhara means one who carries, one who possesses. A dhara, ten, kdo vlastní. So my blissful donkey, he is so full of knowledge. Takže můj blažený osel, ten je plný poznání. He gave him his name. Tak mu dal tohle jméno. But then one day, of course, donkeys, they don't live that long, he died. Ale ovšem stalo se, že oslové nežijí moc dlouho, tak jednoho dne ten osel zemřel. And the king's washerman, he was so sorry. A tomu pradlákovi bylo to tak líto, he immediately shaved his head. Že okamžitě si oholil hlavu. And he took a dip in the holy river. No a ponořil se do posvátné řeky. So in this way he wanted to honor the demise of his beloved donkey. Takže tímto způsobem chtěl uctít vlastně ten odchod svého milovaného osla. But now the priest of the king, of the king's family, the priest, he noticed that, he saw him. A najednou ho zahlédnul králův kněz. And he went and he asked him, well, why you shaved your head? A přišel a zeptal se toho prvláka, proč jsi oholil hlavu. A co se stalo? Nikdy jsem tě neviděl, že by se skoupal v posvátných vodách. Oh, don't you know? A on mu říká, ty nevíš? You didn't hear about it? Ty jsi o tom neslyšel? Sunanda Vidyadhara died. Sunanda Vidyadhara zemřel. Oh, is it so? Opravdu? Because he didn't know who Sunanda Vidyadhara was. Že on nevěděl, kdo je ten Sunanda Vidyadhara. And that's an auspicious day. A on se zeptal, a tak dnes je ten příznivý den? To shave and take a bath. Proto, aby jsme si oholili hlavu a vykoupali se. Yeah, ano, ano, to je velice příznivý den. The priest immediately shaved his head. Tak ten kněz si okamžitě oholil hlavu. And he also took a bath. A taky se vykoupal. So when the priest took his bath, že když se ten kněz vykoupal, the minister of the king, he noticed. Tak si toho všimnul ministr krále. Minister went to the... He went to priest. Takže minister přistoupil k tomu knězi. He asked the same question. A zeptal se o stejnou otázku. Received the same answer. Dostal stejnou odpověď. Don't you know? Ty nevíš? Sunanda Vidyadhara died. Sunanda Vidyadhara zemřel. Oh, is it so? Opravdu? He also shaved. Tak si taky oholil hlavu, vykoupal se. And then the king, now he noticed his minister the shaven head. No a pak si všimnul král, že ten jeho ministr má oholenou hlavu. Tak se ho zeptal. Ministers are very wise. Ministři jsou velice moudří. So he gave the same. He wants to donate. No, he wants to recall the story. I thought he wants to donate. Maybe. So he asked same question. Takže král se zeptal stejnou otázku. A minister mu řekl, ty o tom nevíš, Sunanda Vidyadhara zemřel. Tak i král si oholil hlavu. So now the wife came. A pak přišla manželka. She was like, what goes on? Tak si říkal, co se tady děje? Co se tady děje? My husband is shaved, his minister is shaved, everybody, the priest, what goes on, what is happening? Můj manžel je oholen, ministr je oholen, všichni jsou oholeni, co se tady děje? And why did you shave your head, my dear husband? Můj drahý muži, proč jsi oholil hlavu? And he replied. A on odpověděl. Don't you know that Sunanda Vidyadhara died? Sunanda Vidyadhara zemřel. And you know, she was intelligent. A ona byla chytrá. Who is Sunanda Vidyadhara? A kdo je ten Sunanda Vidyadhara? The king, he turned to his minister. A král se obrátil na toho ministra. And he turned to the priest. A ten se obrátil na toho kněze. And the priest, he turned to the washerman. A kněz se obrátil na toho predláka. Because they didn't know. Že oni nevěděli. And then the washerman, he gave the final reply. A nakonec ten predlák odpověděl. And that's the name of my donkey. No to je jméno mého osla. Oh.
So that story also glorifies the intelligence of women. Tento příběh taky oslavuje inteligenci žen. That's a story for you. To je pro vás, ženy. Sometimes we need common sense. Někdy potřeba zdravýho rozumu. It's a nice story, you know, which again illustrates the point of one should not just follow something everybody does without really understanding why. Je pěkný ukázka toho, že bychom nikdo by neměl následovat něco, co dělají jenom ostatní, ale ve skutečnosti neví, o co jde. So same with Krishna consciousness. Že stejné to je i s vědomím Krishny. You should not just follow because someone tells me to do. Neměli bychom to následovat jenom, že mi někdo řekl, abych to dělal. Some other person tells me to do it. Že mi někdo řekl, abych to dělal. Later on, guru tells you to do it. Později ti to guru říká, abys to dělal. Of course Krishna tells us to do it. Ovšem Krishna tak nám říká, abychom to dělali. But even Krishna, he tells Arjuna to surrender. Ale dokonce i Krishna řekl Arjunovi, aby se odevzdal. But then you see Bhagavad Gita, then Krishna he told Arjuna. Ale potom vidíte Bhagavad Gita, Krishna učil Arjunu. Now I told you everything. A řekl mu, teď jsem ti řekl všechno. But now it's up to you. Use your brain, use your intelligence. A nyní to je na tobě, použij svůj mozek, inteligenci. Whether you want to surrender or not. Jestli se chceš odevzdat nebo ne. It is your free will. To je tvoje svobodná vůle. So we should always remember that. Takže vždycky bychom tohle měli mít na paměti. Sometimes on a regular basis we should make a reality check. Že někdy pravidelně bychom si měli udělat takovou zkoušku reality. Reality check. What is Krishna consciousness? A zeptat se, co je vědomí Krishny? What am I doing? Co to dělám? Chanting the Hare Krishna, why? Zpívám Hare Krishna, Hare Krishna, proč? Why do I practice this process of Krishna consciousness? Proč praktikuju tenhle proces vědomí Krishny? Why? Proč? You should always, on a regular basis, ask this question. Pravidelně bychom se měli ptát tuto otázku. And if we do that, a když to budeme dělat, then this will strengthen our intelligence. Tak to posílí naši inteligenci. And then we can also explain to others. Že budeme schopni taky vysvětlit to druhým. In a very effective way. Velice efektivně. Why they should practice Krishna consciousness. Proč oni by měli praktikovat vědomí Krishna? So this is one explanation why. Tak to je jedno vysvětlení proč. In this verse today. By surrendering to Krishna, practicing Krishna consciousness, all different purposes are being fulfilled. Že odevzdáním se Krishnovi, praktikováním vědomí Krishny je naplněno spousta dalších účelů. No need for separate endeavors. Není potřeba nějaké oddělené snahy. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you very much for your patience. Velice děkuji za vaši pozornost. Hare Krishna. Hare Krishna. Any questions, comments? Máte někdo otázky nebo komentáře? Realizations. Realizace. Revelations. Nebo nějaký vzdor. Revelation. Taky zjevení. What was your latest realization? Jaká je vaše poslední realizace? Nejčerstvější. So it's amazing to chant Mahamantra morning. Early morning is just amazing to chant Mahamantra early morning. Amazing? Yeah. That's the word? Yeah. Amazing. Yeah. And then when we make progress in Krishna consciousness, further progress. A když uděláš ještě další pokrok ve vědomí Krishny, it will be amazing to also chant at noon. Bude taky úžasné zpívat v poledne. A bude úžasné taky zpívat večer. A v půlnoc. Kteroukoliv dobu to bude úžasné. Musíme se dostat na tuto úroveň. Satatam kidayantama. Satatam means always. Satatam znamená neustále. Chant Hare Krishna is always amazing. Zpívat Hare Krishna je vždycky úžasné. Any time of the day. Během jakékoliv doby. But as long as we are on the sadhana platform. Ale po tu dobu, pokud jsme na úrovni sadhany. Then it is most effective to chant early in the morning. Je to nejúčinnější zpívat brzy ráno. Naturally. Přirozeně. First of all, it's the Brahma Muhurta hour, which is very auspicious the early morning. Tak především hlavně z důvodu, že je to Brahma Muhurta, velice příznivý čas.
And you know, people, the common people, they're still sleeping. A lidé obvykle v tuto dobu ještě spí. It's very quiet. Je velice ticho. Very advantageous, you know, for listening very carefully to the sound vibration. A můžeme velice pozorně naslouchat tuto transcendentální zvukovou vibraci. But still we have to come to the point of always chant. Ale přesto bychom se měli dostat na úroveň, že budeme zpívat neustále. Den, noc. That's the perfection. To je dokonalost. To develop that taste. Rozvinout tuto chuť. Any other? Něco dalšího? Last month I was realizing that really deeply that no extent. Dobře, já jsem poslední měsíce realizoval dost hluboce, že žádné vnější věci, cokoliv ve venku, nemůže uspokojit duši. So last month I had a realization that nothing external cannot satisfy our soul. My se snažíme o tolik vnějších věcí vlastnit nebo se jima zabývat, ale ta duše není spokojená. So we are trying to get so many things externally and to be satisfied with that, but the soul cannot be satisfied with this. But realization it is very strong when one gets older. A já mám realizaci, že tenhle stav je velice silný, zvláště když je člověk starý. Welcome. When is young, it's difficult to realize. Když je člověk mladý, tak je to obtížné tohle realizovat. When we are young, we have so many hopes. Když jsme mladí, tak máme tolik nadějí. We are hoping. Doufáme v něco, doufáme. No, that day will come. Ne, ten den přijde. When I'm completely satisfied. Kdy budu úplně spokojen. No, there's just some things I'm missing. Teďkom pár věcí ještě mi k tomu chybí. Some money is missing. Peníze. Some special car. Také speciální auto k tomu. Motorcycle. Motorka. Bicycle with a motor. Nebo kolo s motorem. So many things are missing. Tolik věcí mi chybí. But that day will come. Ale ten den přijde. Basically have everything. Kdy v podstatě budu mít všechno. Then I can sit back and be completely satisfied. A pak si můžu jenom v klidu sednout a být spokojen. That hope is very strong when one is young. Takže tato naděje je velice silná, když je člověk mladý. And so many plans are there. A tolik plánů má k tomu. When plan A doesn't work, a když plán A nefunguje, I have plan B. Tak mám plán B. B does work, I have C. A když nefunguje plán B, tak mám plán C. ABCD je docela dlouhá. So many plans are there. Tolik plánů je tam. And you live from one plan to the next, to the next. No a žiješ od jednoho plánu k druhému a k dalšímu. That's your shelter, the different plans are your shelter you hold on to. Takže ty plány jsou to je pro tebe útočiště, kterých se držíš. But then the problem is, you know, when you tried all these seven plans. Ale problém je, že když vyzkoušíš všechny ty plány, you finally come to the X, epsilon, Z. A nakonec přijdeš k tomu X, epsilon, Z. When you reach the Z at the end. Že když nakonec dojdeš k tomu písmenu Z. Then you have to think, you know, very, very deeply. Tak se musíš hluboce zamyslet. Shall I start with A again? Mám znova začít s plánem A. Go all the way back to A, try again. A znova projít celou tu abecedu až nakonec. Or shall I just accept the fact? Nebo mám jednoduše přijmout ten fakt, that in anything external cannot really satisfy the self, the soul. Že nic vnějšího nemůže uspokojit duši. But still, you know, that even that realization does not depend really on age. Ale i přesto i tato realizace příliš nezávisí na věku. Because age, it is also related to previous lives experience. Protože věk taky souvisí s těmi zážitky z minulého života. Maybe a 20-year young, you know, person might be more experienced than a 90-year-old one. Třeba 20-letý kluk může být zkušenější než 90-letý stařec. Related to his previous life experiences. Protože se to vztahuje k těm zážitkům z minulých životů. The
development over the many, many lifetimes of his intelligence. A taky, že ta inteligence se vyvíjí vlastně už mnoho životů. So we have many examples in history. Máme mnoho příkladů k tomu v dějinách. A very young persons fully self-realized. Jak velice mladé osoby byly plně seberealizované. Like Prahlad Maharaj. Jako třeba Prahlad Maharaj. He was 5 years old, he was preaching already to his classmates. Pětiletý kluk a už dokázal kázat svým spolužákům. Yeah. Any other realizations? There's one in the back. Přichází ještě nemají vybudovanou šradbu, tak jak je zaujímat, aby zůstali, protože většina z nich přijde a odejde. So the newcomers who are visiting our centers, they don't have developed Shraddha yet. So what we should do to attract them, because we see that they are coming and then stop coming. There was some Shraddha already there, otherwise they wouldn't come. Nějakou Shraddhu mají, protože jinak by ani nepřišli. You just have to further develop it. Je potřeba to dále ještě rozvinout. Further facilitate that, you know, the Shraddha will find no obstructions. Umožnit jim ten další rozvoj té Shraddhy. See in the early days. Takže když se podíváte na ty počáteční léta. We were very active in the, you know, cultivating people in their own environment at home. Jsme byli velice aktivní v tom, že jsme kultivovali lidi v jejich domácím prostředí. So that we should revive. Tohle bychom měli taky obnovit. Even they come and they go away, then we should follow. I když oni přijdou a zase odejdou, a tak my jsme měli jít za nima. Oh, they're not coming. A nelamentovat, oni teďka nepřicházejí. We have to go to, you know, to where they are. We have to go there. Musíme jít tam, kde oni žijí. The visit, it's a very hard work, I remember. Pamatuji na to, že to byla velice obtížná práce. I used to travel in Germany when I was a brahmachari. Když jsem byl brahmachari, tak jsem cestoval po Německu. With Sachinanda Maharaj. With Sachinanda Maharaj. Ashokumarem. And Krishna Kshetra Swami. A s Krishna Kshetra Swami. Just like normal sankirtan devotees, we left, you know, Monday, we returned Saturday evening. Tak jako to dělávají sankirtan oddaní, jsme odjeli v pondělí a vraceli jsme se v sobotu na večer. Only visiting people at home. A jediné, co jsme dělali, že jsme navštívali lidi doma. We just followed up our database. No, vzali jsme si náš seznam adres z databáze. All the different contacts we have, we just ring at the door. Všechny různé kontakty, které jsme měli, a zazvonili jsme vždycky na dveře. Many people changed their mind. Hodně lidé se změnili v tom okamžiku. We thought, oh, it's very nice. Rozmysleli. Hodně lidí si to rozmyslelo. Changed their mind. Jo, hodně lidí si to rozmyslelo. Ringing at the door, we expected some, you know, welcome. Když jsme zazvonili, tak jsme očekávali, že nás vřele přivítají. So opened the door and closed it quickly. No, oni jenom otevřeli dveře a zase rychle zabouchli. Very hard work. Bylo to velice obtížné. Sometimes a whole week, you know, no result. Tak někdy se stalo, že celý týden jsme neměli z toho žádné výsledky. Ale nakonec tam byl vždycky jeden člověk, který byl velice nadšený, když nás viděl a říkal, celou dobu na vás myslím, pojďte dál, pojďte dál. A celou noc jsme s ním mluvili o vědomí Kršně. A druhý den ráno on si oholil hlavu. Driving back to the temple. Jel s náma do chrámu. So it is, I think that we should revive. Myslím, že bychom tohle měli obnovit. The senior devotees, they should visit people at home. Ty starší oddaní by měli navštěvovat lidi doma. When they're in their own comfortable environment, hiding. Tam, kde se oni ukrývají v tom svém prostředí, na které jsou zvyklí. They should visit. Měli bychom je navštívit. That environment that is very, very effective to explain Krishna consciousness in their own environment. V tom jejich vlastním prostředí je to velice účinné jim vysvětlovat to vědomí Krišny. And we can ask them, you know, so what's the problem? A můžeme se jich zeptat, co máš za problém? You only come once in half a year.
chodíváš do chrámu jednou za půl roku? Why don't you visit more often? Proč nechodíš častěji? What's the difficulty? Co máš za problém? And then it might come out. A on, ten člověk to může vyjevit. And then we can dispel, you know, that whatever doubt they might have. Tak pak mu můžeme rozptýlit jakoukoliv pochybnost, kterou on má. See, preaching really begins. You know, preaching Krishna consciousness begins when people say no. Že skutečné kázání vědomí Kršny začíná v okamžiku, když lidé řeknou ne. Then preaching begins. V tom momentu začíná kázání. If everybody says yes, where's the preaching? Když pořád každý říká ano, tak kde je kázání? No, I cannot chant Hare Krishna. Ne, já nemůžu zpívat Hare Krishna. Ah, this is a nectar for the ears of a preacher. Ten nektar pro uši kazatele. When I chant, I always get headache. Když začnu zpívat Hare Krishna, tak mě rozbolí hlava vždycky. Like so many excuses are there. Mají tolik různých výmluv. I have no taste. Nemám žádnou chuť. Then preaching begins. V tom okamžiku začíná kázání. So let us try to do that more. Takže pojďme to dělat víc. Visiting people at home. Pojďme navštěvovat lidi doma. And then explain Krishna consciousness to them when they are in their own environment. A vysvětlovat jim vědomí Kršny v jejich vlastním prostředí. Guru Maharaj, jak to dělali, že já to občas praktikuju takhle a lidi třeba připraví nějakou hostinu, něco na polštině. Jak to dělali, jestli jste tomu vyhnuli přenikdy? Jo, oddaní to nejsou třeba. So I am trying to practice this, but how to do it when people are offering us food. Because they are not there. Yeah, cooking feast and what to do. They're cooking what? Feast, big feast. Big example. You went there because they're waiting for you. And then what? You use your intelligence. To musíš použít inteligenci. Krishna has given you so much intelligence. Krishna ti dal tolik inteligence. Why don't you use? Proč ji nepoužít? You use intelligence. Použij rozum. Like, you know, when we were traveling, it happened all the time. Tak jako když my jsme cestovali, tak se nám to dělo pořád. So then we use our intelligence. To jsme používali naši inteligence. And then we, you know, we clarified that before visiting them. A předtím, než jsme navštívili, tak jsme jim vysvětlili. You know, you have to contact them in order to visit them. Musíš je nejdřív kontaktovat před tom návštěvou. Then you explain. A vysvětlíš jim. You know, that we follow very strictly, we only eat food which is offered to Krishna first. Že následujeme tenhle proces velice striktně a přijímáme pouze jídlo, které bylo nejdříve obětováno Krishnovi. And you cannot offer to Krishna, you know, garlic and onions. A Krishnovi nelze obětovat cibuli a česnek. What is people mead? Co se dá pak říci o mase? Explain to them. Takže jsme jim to takhle vysvětlili. And we found that easier. Tak jsme zjistili, že je to snadnější. Then, you know, being in a situation of, I have some stomach problem today. Než potom se do té situace dostat a začít se vymlouvat, že dnes mě bolí žaludek. This is so complicated. Tak je to moc komplikované. And they also feel hurt. A oni se tím taky cítí dotčeni. So many things cooking. Oni se tolik času věnovali tomu vaření. And they explain to you, you know, but this is not meat. A pak ti začnou vysvětlovat, no ale teď přece tohle není maso. But then you check in the kitchen. No a pak se jdeš podívat do kuchyně. They use the pots all the time to cook meat in it. A oni to vařili v hrncích, kde vařili celou dobu maso. Then things become, you know, complicated. Že pak je to velice komplikované. So better to explain right before. Takže lepší je to vysvětlit předem. And they will respect that. A oni to budou respektovat. It's easier for them to accept than later on finding so many excuses. Je to pro ně takhle snadnější, než se dostat do té situace a pak vymýšlet tolik různých výmluv. You can tell them, you know, nothing cooked, please, just some fruit, some milk, that's okay. Můžeš jim předem říct si, nic nevařte, připravte jenom nějaké ovoce, mléko. Little marmeláde. Trošku marmelády. Without the blood of ants. Bez té mravenčí krve. In Germany, they have this marm, you know, this gem, they always put the blood of the ants inside. V Německu oni mají ty džemy, kde přidávají do toho tu mravenčí krev. I remember on Sankirtan sometimes. Pamatuji si občas na Sankirtanu. I became so paranoid.
jsem byl úplně paranoidní. We went into the grocery store where we could buy some boga. Šli jsme nakoupit do obchodu nějakou bogu. And we always had this one devotee with us. A vždycky jsme s sebou měli jednoho daného. He was very knowledgeable. Který měl velké znalosti. And you know all the items inside the food. O všech těch ingrediencích, které jsou v těch potravinách. So I just took one yogurt. Tak vzali jsme jeden jogurt. And he immediately took it away from me. On mi to okamžitě vytrhl z ruky a začal zkoumat to složení. Ukázal mi, víš, co znamená tohle číslo? Tak jsme ten jogurt zase dali zpátky. Pak jsme vzali další úplně bílý, obyčejný jogurt. On to zase proskoumal. No, from the wall fish, the big wall, wall fish, you know, the muster, the oil. Rybítuk. It's fish oil inside, plain white yogurt. Do obyčejného bílého jogurtu oni přidávají rybítuk. I put it back. Tak jsem to zase vrátil. And at the end, I was so frustrated. I just took some bananas. A nakonec jsem byl tak frustrovaný, že jsem vzal jenom nějaké banány. You know what they spray on these bananas? Slyšel ten odám, jak říkal, víš, čím oni to spray? Stříkají? Tak jsem to položil a Hare Krishna. So we have to be practical. Musíme být praktičtí. Sometimes we have to eat and spray, what can we do? Někdy musíme jíst trošku těch postříků, co se dá dělat. But we should always avoid, of course. Ovšem, vždycky jsme se jich snažili vyvarovat. Ještě něco, nějaký další bod? So, I just was reading this week about South Africa. There is problem with rains, no rains practically, and they are... What? Rains. Yeah. See, in English you don't say rain. Rain. Now what happened to the rain? So very soon, practically in April, there will be 0 day, no water. Zero what? Zero day. Zero. They call it 0 day. Zero day. Uh-huh. It means that there will be no water for the city. Oh. And people are... they will have baskets and army will protect the special places where the water will be available. And it looks very strange, and I was thinking about how important is this yagya, you know, that we are doing and trying to do. You know. And some statistics, not statistics, but they are saying that the program will be also in other cities soon. Like London, Moscow. London? Yeah, I was surprised. No rain in London. Yeah. No, I don't believe his predictions. No rain is not good. Kali Yuga. Kali Yuga is our reply to anything. Že nebudou deště v různých částech světa. A naše odpověď na to je, že prostě Kaliuga. The disciple burns the sabji for the guru. Když žák připálí sabji pro guru a guru se ptá, proč to spálil. The disciple says, Kaliuga. No, to říká, není Kaliuga. Tady touto jednou mantrou se dá vysvětlit úplně všechno, je Kali Yuga. So what will they do now to supply water? Yeah, they are praying. National Geographic made a short movie about this. Yeah. And they showed that how people are really praying, different ceremonies are going on, you know. And they don't know. Which part of Africa? Because we have temples here. We have temples at Cape Town. Cape Town, we have temples there. I think the devotees will plan something. Of course, you know, what can they do? Should do a high nam there. Get some water supply from somewhere. They can easily fly with tons of water. They can fly in.
you know, they're spraying tons of, you know, stuff from the vegetables. They can just take one of these huge airplanes and just, you know, bring over the tons of water. Žijí tam Odani, jedná se o kapské město a oni určitě něco naplánují a také rád zmiňuje, že můžou letadlem tam shodit vlastně obrovské množství vody, on že to už dělají. Na naší farmě máme jezero It was previous, we're not now, now is dry. But we have to get our own water supply, it's important. Měli bychom mít vlastní zdroj vody, je to důležité. If we have some, you know, some water supply and it's not pure, we should purify. A když máme nějaký zdroj vody, který není čistý, tak bychom to měli vyčistit. Then people will remember Krishna says in the Gita, I'm the taste of water. A lidé budou vzpomínat na ten vers Bhagavad Gita, kde Krishna říká, že jsem chutí vody. Big realization. A budou mít z toho velkou realizaci. So I think it's about time for the feast. Že myslím, že je čas na hostinu. Maybe they can tell us when it's ready. Můžou dát vědět, až bude hostina připravena. Budeme se zpívat.